Dobrý den, jmenuji se Lucie a jsem osobní trenér a instruktor. Ráda bych vás přivítala ve Fun Factory Fitness na Andělu v OC Nový Smíchov. Naše fitness poskytuje širokou škálu aktivit, ať už si chcete jen zaběhat na pásu, zacvičit na strojí nebo využít služby osobního trenéra. Pro ty z vás, kteří neradi cvičí sami a dávají přednost skupinovému cvičení, máme nachystanou širokou škálu studiových lekcí. Ty lze navštěvovat bez ohledu na úroveň vaší fyzické kondice. Na Andělu se se mnou můžete potkávat na Les Mills lekcích Body Pump, Body Attack nebo Body Balance. Tak doražte lekce vyzkoušet. Pomůžeme vám přiblížit se k vaší vysněné postavě a zdravému pohyblivému tělu. Tady na Andělu působím již od roku 2012. Práce osobního trenéra mě opravdu naplňuje, protože oblast fitness se neustále vyvíjí a každý klient je nová výzva. Tady ve fitku nám nejde jenom o to, abyste lépe vypadali, ale abyste se také lépe cítili a nic vás nebolelo. Po náročném dni či tréninku by se nemělo zapomínat na relaxaci. Nejen pro unavené svaly, ale též pro stresem zmoženou mysl nabízí náš klub možnost navštívit relaxační zónu. Odpočinek v sauně, výhřivce či páře povzbudí psychiku, povolí namožené svaly a navodí pocit příjemného uvolnění. Ve Spa & Beauty Clinic si můžete užít některou z relaxačních procedur nebo se objednat na manikuru, pedikuru nebo kosmetiku. Náš klub můžete navštívit při zakoupení členství, jednorázového vstupu nebo díky multisport kartě. Jestli chcete lépe vypadat nebo si jenom užít relax, je to na vás. Přijďte sem k nám do Fun Factory Fitness v OC Novém Smíchově.